Tak co, opět se, máš dost? Mm-mm. Chtěl by to ještě víc Next.js. Bylo to málo technické, takže co? Ale já jsem tentokrát přivedl i Jakuba Rufra a ten do toho docela vidí. Takže s Borkem Bernardem, Next.js v ShopTetu. Máme tady další díl Kafemlenku, opět s Borkem Bernardem, kterého už znáte z Version Pressu a z ShopTet Premium. A máme tady taky nového hosta, Jakuba Rufera, od nás z Foresta, a vlastně to je šéf týmu, který se zabývá Next.js. A to je vlastně takový vstup tohohle z toho dílu, protože ten bude právě o... Next.js. My jsme si totiž mysleli s Honzou, že tomu rozumíme málo, tak jsme si přizvali dalšího experta. My tomu samozřejmě rozumíme dost, že jo, protože, jak se jmenuje ten... Dennyho Krugerův efekt, my jsme na té špičce a budeme se bavit o tohle tématu. Tak, pověs nám, co ShopTet Premium po technické stránce vůbec je teda. Jak to je udělaný? Jo. Spíš Sofa. ShopTet Premium je jakoby ta značka ten frontendová technologie se zatím jmenuje Sofa, no, to je interní jméno. Každopádně je to stack postavený na Next.js, což znamená React plus server-side rendering, plus další možnosti, na kterých oni pořád pracují, například renderování, předrenderování do statického HTML. To je důležitý. Vlastně my jsme, když jsme vybírali, co tam zhruba použít, tak my jsme v tu chvíli měli dobrou zkušenost s Gatsbym. Gatsby je taky na Reactu postavený statický generátor, kde vlastně vyvíjí se to v Reactu jako React aplikace, ale pak se na to spustí nějaký ten Gatsby build, nebo jak se to jmenuje, a ono to vyprodukuje mnoho HTML souborů a JavaScript souborů, něco jako Jekyll nebo tyhle ty statický generátory. Nicméně pro e-shopy to typicky není použitelný, protože když mají hodně produktů, tak ten build by trval enormně dlouho, takže spíš jako třeba tam použít server-side rendering, což je takový fancy hlavně slovo. Hlavně by brzo vypršela platnost toho. Za 10 vteřin už zboží. Má to mnoho problémů. Jako udělat staticky generovaný e-shop je super složitý, nicméně my to máme tak nějak na pozadí, myslím, že bylo by to moc hezký, jako je na tom řada lákavého, takže k tomu se pak můžeme dostat. Ten server-side rendering, kterým se proslavil Next.js, tak to je takový jako hezký slovo pro něco, co PHPkáři nebo tak dělají vlastně odjakživa. Je to prostě v zásadě o tom, že request doputuje na server, ten server připraví HTML na tom serveru a odešle to do klienta. Takže to ten Next.js dělá, akorát, že místo nějakých PHP šablon nebo místo javovského systému nebo .netu prostě používá React a Node.js i na serveru. Ale jaká zatím byla jakoby myšlenková kalkulace, protože e-shopy jsou v Čechách hodně o PHP, nebo možná i celosvětově hodně jsou o PHP. ShopTet jako takový je taky PHP a implementátoři se budou nejspíš rekrutovat taky z PHP komunity, tak proč vlastně ten React a Next.js? Ano, to je velmi dobrá otázka. Jako, to můžou zodpovědět jenom lidi ze ShopTetu, co to vlastně rozhodovali tohle, nicméně já souhlasím s jejich rozhodnutím, protože oni pokud jim tady ty PHP šablony sloužily 10-15 let a oni koukají na dalších 10-15 let a tam člověk bude chtít třeba zajet do metra a s tím košíkem pracovat i tam, nebo není důvod, proč by to muselo mít živý serverový připojení. Takže v zásadě je potřeba tu user experience udělat dobrou na tom klientu, na tom deviceu a na to je React výborný, nebo vlastně jedna z nejlepších možností, mohli si vybrat něco jako Vue nebo něco takového, ale v zásadě to má být JavaScript. A když už to má být JavaScript, tak já osobně mám rád React. Oni taky viděli, že prostě to je zřejmě ta dominantní technologie dneska a vzali to. Ten Next tam je proto, že je potřeba kvůli SEO a prostě je potřeba server-side rendering. Mm-hmm. A oni jsou ještě alternativní. Já teda nejsem moc JavaScriptista, ale Vue.js vím, že je docela dost jako letělo a je víc takovejhlech. Tady mezi tím, jaký byly argumenty, proč zrovna ten Next? Takhle, když seš ve světě Reactu, tak ten Next je celkem jasná volba. Pořád máš jakoby pár alternativ, ale ty jsou tak
malý oproti tomu. Ten Next je opravdu mainstreamová volba a není, jako my ho v podstatě milujeme, tam opravdu pár drobností nás tam štve, ale to, co on dělá za nás, je neuvěřitelný, nám šetří jako hromadu práce. Pokud by si chtěl zvolit něco jako Vue, tak tě to samozřejmě nasměruje na ty Vueovské alternativy tohodle. Teď já to, nejsem úplně ve Vue kovaný, ale myslím, že Vuepress tam je něco, co... Ne. Teď si nejsem jistý, abych nekecal, ale je tam Nuxt, je vlastně alternativa Nextu ve Vue. Takže tak jaký jakoby ten low-level framework si vybereš, nebo tu knihovnu Vue knihovnu, jestli to je React, nebo Angular, nebo Vue, tak z toho se ti odvíjí, jaký ten higher-level framework si vybereš. A v Reactu to je Next. Mm-hmm. Ale jaký byly jakoby komplikace, které jste museli překonat? Nebo obecně se říká, že jakoby SPAčko není úplně jako nejlepší technologie pro e-shopy, že? Kde jsou... Proto nedělají SPA, proto dělají server-side rendering. No já jsem se k tomu chtěl jakoby dostat. SPA je teďka strašně zajímavý termín kolem toho, jak vlastně hej, e-mailová služba, jo, což jsou v podstatě railsisti a jak jsou relativně malý tým, tak nechtějí vyvíjet moc jako toho na klientu a specificky pro, já nevím, mobilní browser a iOS a Android, takže se snaží co nejvíc toho znovu použít ze serveru a myslím, že používají Turbolinks a prostě minimum JavaScriptu, snaží se to jako nějak vyřešit, jo. A kolem toho se na Twitteru rozpoutala zajímavá debata kolem toho, co to vlastně znamená SPAčko. Svýho času, třeba když se dělal ten Flash nebo Flex, nebo i prostě Gmail někdy v tom roce 2005, to skutečně bylo, že to byl jeden index.html soubor a ten akorát měl skript, jo, a inkludoval ten velký JavaScriptový bundle, který velký třeba 2 MB nebo 5 MB. A to byla ta jako historický single page aplikace. Nicméně dneska, ať už to je Gatsby nebo Next, tak vždycky ze serveru přijde plný HTML, to je první velký rozdíl, že vlastně to body není prázdný, ale je tam plná stránka. Já když si vypnu JavaScript v browseru, tak pořád ten Next funguje, on mi zobrazí úplně dokonale tu stránku, takže SEO boti to vidějí správně, screen readery to čtou správně. Má to velký benefity, nicméně v browseru ta aplikace potom ožije do té React aplikace a od té doby se začne chovat jako SPAčko, ale spíše lepší o tom uvažovat jako prostě o bohatý klientský aplikaci, kde to SPA podle mě ztrácí význam o tom mluvit, jak to je. Jo, ten Next konkrétně ti vlastně, ať navštívíš /produkt/1, tak ti dá plný HTML a současně po 2 až 5 sekundách se z toho stane React aplikace, která pak už žije celkem offline tam browseru. Tam dojde přerenderování nebo? Ne. Ona se takzvaně jako hydratuje, nebo já nevím, jestli to řekne česky, ale z toho hloupýho HTML se stane bohatší aplikací. On dneska problém těch SPAček je, že ta míra, do jakých to vyrostlo, je obrovská, že prostě dřív to bylo jako relativně malý apky, ale dneska já mám prostě puštěno 20 tabů, ve každé je prostě SPA, který si sežere giga RAM. Takže vlastně je to jako v podstatě z něčeho, co mělo být rychlejší, aby tam zmizela ta síťová latence, tak se vlastně stalo to, že to prostě ty počítače nestíhají a je to prostě hrozný bumbrlíci všechno. Je to tak velký klobouk dolů před browserama, protože to je opravdu operační systém. Každá ta záložka je de facto aplikace a na webu nemáme tu trpělivost čekat, když kliknu na ikonu Wordu, tak jsem smířený, že 10 sekund budu koukat na nějaký jako ikonku, až potom se možná něco jako otevře, ale na tom webu člověk očekává, že všechno do sekundy je načtený a přitom to je velmi bohatý a v podstatě aplikace, takže ano, je otázka, nakolik ten JavaScript je dneska možná až přebujelej a třeba frameworky typu Svelte se snaží minimalizovat ten JavaScript, co se ve výsledku pošle do browseru a možná i React nebo Angular má možná nějaký prototyp, že jakoby už se ten framework není něco, co by v browseru běželo, ale v podstatě se to za compile timeu nějak transformuje do efektivnějšího JavaScriptu. Já si myslím, že nám tady do budoucna zůstane ten vývojový model, že přemýšlíme v komponentách, že to třeba píšeme v tom JSX v Reactu, ale to, jestli se to ve výsledku skompiluje do něčeho, co volá ty Reactový API v browseru, nebo to je nějak efektivněji ztranspilovaný do jako vlastně vanilla JavaScriptu, to se klidně může stát za pár let. Já myslím, že není úplně špatně ten koncept, spíš jde o to ten rozsah prostě, no, že proč se musí stáhnout všechno, celá ta apka vlastně v jednom JavaScriptu, když to jako nepoužívám většinu. To už taky asi, ale je to věc jako toho řezání, ale samozřejmě dá se jít jako dál, aby to nemyslel řešit ten programátor tolik. No, ten Next tohle hodně řeší tam právě, když se vytvoří ty
page komponenty, to jsou vlastně entry pointy, a on pak analyzuje, který konkrétní UI komponenty se potřebují z čeho a pošle tam minimum potřebného. Ale já ještě, abych se v tom trošku vyznal, já jsem totiž ještě narazil na jeden termín, a to je MPA, jako multi-page application, což má být v podstatě, a teď je otázka, jestli vlastně to, co dělá Next.js, je právě to MPA, to znamená, přistoupím na libovolný URL a ze serveru dostanu hotový HTML, který mě jakoby ožije. Ale potom, zase, jestli jsem to pochopil správně, to, jak ty říkáš, tak další život už se odehrává jenom v tom browseru jako SPAčku. Nikdy tam nedojde k úplnému zahození té stránky a vytvoření jako znova, jako když by se kliklo na link ve starým podání. A mimochodem ten hey, který je v podstatě serverový Ruby on Rails plus Turbolinks. Ty Turbolinks de facto vytváří SPAčko. Tam už se ti nikdy nezavolá ten load toho víckrát. To je to prostě pouze při tom prvním načtení, pak už se akorát manipuluje s tím domem client-sidem. A jak jsem se fetchne prostě druhá stránka a replace se to v tomhle temhle. Takže i oni sice to jako neprogramují v tom typicky SPA mindsetu, ale to, co za ně ty Turbolinks dělají, jsou de facto SPA chování. A jestli se tomu dneska říká MPA, tak to je klidně možné. Já to slyším poprvé a nedivil bych se, kdyby to byla pravda. Ještě ze zkušeností serverového programátora, jak často tam narážíte na něco, jako jsou memory leaky. No, protože to je dlouho běžící aplikace, ano, je poměrně tak. Jako běžný problém, který musí. Určitě, to třeba Gmail určitě musí řešit, jo, nebo něco takového. Když máš e-shop, tak asi to nemáš v záložce otevřený 14 dní, i když teoreticky můžeš třeba rohlík a dáváš si tam věci v průběhu týdne, možná jo. Takže ve chvíli, kdy jako obecně máš pravdu, že když je to dlouho žijící klientská aplikace, musí řešit tyhle věci. Tam je řešením jednou za 3 dny vydat novou verzi a donutit se redloadnout. Takže se na to přijde až v době, kdy už je ukončený vývoj a běží to dlouho. Tak tam to hodně řeší jakoby ten React sám o sobě. Ten vlastně si řídí celý životní cyklus té komponenty, takže... No, když to, to potom dodržuje správně. Správně. Musí se vyhnout globálním skopům, že jo? Prostě jak čet kříži. Prostě pokud vytvoříš... Vlastně ono, vlastně React jakoby přechází do funkcionálního programování, takže už tam nemáš nějaký jakoby disk a nějaký jakoby scope, takže pokud nepoužíváš nějakou jakoby vanilla JS komponentu, že ji nezabalíš jakoby do JavaScriptu, tak nebo do toho Reactu vlastně, tak vlastně ty věci nemusíš řešit. To jakoby řeší za tebe React sám. Prostě vytvoří komponentu a přitom, když přerendruje stránku, tak ji zase celou zahodí. OK, teď jsme se teda bavili Next.js a další, co vlastně, že mluvili jste o tom, že tam je GraphQL a Kubernetes. To GraphQL, tam je jako vyhodnocovaný lokálně, ten kód toho GraphQL, nebo to máte normálně jako GraphQL API server? No, původně to byla samostatná aplikace, řekněme, která byla poháněná Apollo serverem a ten Apollo server měl vyloženě svůj jako endpoint, takže prostě měl vlastně nějaký URL lomeno GraphQL a tam to běželo. My jsme to později přesunuli vlastně do toho Nextu. Next má feature, umí servírovat, umí dělat nejenom frontend, ale má i takzvaný API routy, že když si vytvoříš složku pages lomeno API lomeno GraphQL.js v našem případě, tak tam vlastně jsi schopen naimplementovat ten malý API endpoint. Takže pak to běží vyloženě na tom webu, kde ti běží frontend, když to máš lokálně, tak je to localhost 3000 lomeno API lomeno GraphQL a tam se ti spustí ten kousek JavaScriptu, který máš v té page komponentě. A tam my právě používáme ten Apollo server už jenom jako knihovnu, v podstatě on nespouští žádný HTTP server, ale pořád jako vlastně umí na vstupu do sebe má to GraphQL schéma a na výstupu posílá responsy těm klientům. Jo, a potom vlastně, takže vy potom s tím shopletem mluvíte prostě přes HTTP, takže nějakým fetchem nebo něčím takovým? Jo, v zásadě. Jak tam řešíte třeba cacheování a takovéhle věci? Jo, to vlastně celý tenhle ten, to celý Next.js aplikace, což je teda frontend plus tenhle ten GraphQL API routa, je ve výsledku zabalený do Docker containeru nebo image a je to spuštěný v Kubernetesu někde v datovém centru Shoptetu. A vlastně, aby to mělo blízko k tomu restovému backendovému API, se kterým si to povídá. Takže ty resolvery typicky se ptají toho backendového API, a to jim nějak odpovídá nějakým JSONem, pak ten GraphQL resolver to transformuje na ten tvar, který očekávají ty klienti a pošle to zpátky. Takže všechno tohle vlastně běží v datovém centru. No a cacheování a takové věci, nebo tam neděláte, to prostě dělá všechno. Jo, a to cacheování vlastně vedle tohohle kontejneru, ty next věci je Redis. Takže vlastně
jakoby odpovědi toho backendového API se cacheujou v tomhle tom Redisu, které je velmi blízko tomu Nextu. Tím zatím jakoby zaručujeme výkon, ale není to ideální, protože tam se musíme rozhodnout pro určitý time to live, nějaký TTL tam musí být a prostě když si zvolíš minutu, ale třeba pro ten daný use case není minuta dobrá, že máš žufánka, který prodává OMFG a potřebuješ aktualizovat skladovou dostupnost každou sekundu, tak tam prostě... Proč tohle nemáte rozdělený? Jakoby rozdělený detail produktu a skladu? Protože to je typická úloha, že to, že mám popisek, se mi propaguje za minutu, mě tolik nevadí, jakože stav skladu tam i vteřina je dost. Jo, já to vidím teď je to nějak nastavený, jako máš obecně pravdu, že různý tyhle ty endpointy musí mít jinak nastavený time to live, nebo ještě lépe by bylo, ještě lepší bylo, kdyby jádro ShopTetu dokázalo notifikovat ten Redis nebo obecně ten frontend, že tady se něco změnilo a má se zinvalidovat cache, že to jsme u problému invalidace cache a tam prostě změní se ti jedna cena a ono to je na nějaký routě kategorie lomeno page lomeno 25 a i tu je potřeba zinvalidovat, jo, takže... Já si myslím, že tohle jsou jako, že to, že se cena nepropaguje za jako dvě minuty, úplně tolik není problém, jako ten sklad, to je prostě klíčový, tam fakt jo. Jako a tam... jsou koruny, teda vteřiny a už jsme měli klienta, který takhle přišel o 100 000, protože se mu správně neaktualizoval stav skladu v rámci těch systémů, a oni prodávali něco, co neměli a museli to potom vlastně dokupovat a těm zákazníkům se omlouvat a dávat dárky a podobné věci. Je to obecně složitý problém. No. Máme ho nějak vyřešený k nějaký určitý spokojenosti toho konkrétního prototypu, co tam zatím běží, ale obecné řešení není vůbec snadný jako vymyslet. Stav skladu je problematický. No. OK, takže Redis, co tam ještě je v tom stacku dál? Pak už v podstatě od toho Redisu z Kubernetesu to míří na tu na jádro ShopTetu, což je v podstatě PHP monolit, velmi běžící na velmi výkonných serverech, aby to utáhlo všechny těch desítky tisíc e-shopů. A to je vše, tam to končí pro nás. My voláme restový API, dostaneme od něj odpověď, a co se děje dál v tom PHPu, nějaký kontrolery, nějaký komunikace s databází, to už mi vůbec neřešíme. A ta databáze je MySQL? Myslím, že jo. Ale teď se... Se trošku odchylím od... Já vím, ale mě ještě zajímá, ještě jak tomu MySQL, to je jako hromada, nebo tam nějaký ještě kešování, jako hromada serverů, nebo jeden velký. Myslím, že to je hodně o tom hrubý síle toho, že nějaký historický pokusy o kešování byly, ale vlastně udělat dobře kešování se ukázalo možná složitější, než prostě udělat velmi dobrou, efektivní databázi. A na tom oni optimalizovali posledních 10 let poctivě, takže tam typicky nemají problémy. Jsme došli vlastně úplně ke stejnému závěru. Prostě kešování v e-shopech je jako velice problematický. No, taky jsme věnovali dost energie k tomu, aby jsme to upočítali prostě v reálném čase a šlo to bez cache ideálně. Já myslím, že je důležité rozdělit ty typy těch dat prostě, jo, že třeba typicky ty detaily pro produktech, tam se klidně dá cacheovat, ale prostě cena a skladová dostupnost, to je prostě něco, co musí být jako někde oddělený. No. A samozřejmě otázka teda, jestli to potom má smysl, když jako načíst dneska v těch SSDčkách stránků. Ale máš tam obrovskou jako kombinatorickou složitost, jo? Takže ta cache stejně reálně podle mýho slouží jenom pro ty use case, že zrovna teď máš prostě nějaký produkt, který hoří a kupujou to prostě fakt jako po tisících, tak si vyřešíš vlastně ten pík jenom na tom jednom, ale rozhodně to není jako recept pro řešení rychlosti celého jakoby e-shopu. Je pravda, že tam jsou desítky tisíc stránek a... A ten jeden produkt se ti objeví na mnoha prostě těch stránkách. Jo? Tam, co se třeba dá udělat, je poslat ze serveru nějakou cenu, která je cacheovaná a potom, až ta aplikace ožije na klientu, tak prostě aktualizovat to číslo klientským JavaScriptem. To je trik, který se používá celkem běžně, když to chceš udělat fakt rychlý. Zase, když si představím staticky generovaný e-shop, prostě změní se ti cena, ty nemůžeš dvě hodiny rebuildovat prostě těch 100 000 stránek, které tam ve výsledku jsou, ale můžeš z toho klienta udělat velmi specifický request na aktuální cenu a to ti může o sekundu, dvě později prostě vrátit to číslo. Takže uživatel chvilku vidí to. Nevýhoda, že Sellbot taky vidí to špatné číslo, ale pokud optimalizuješ pro lidi, kteří jsou typicky v browseru, který má JavaScript za play, tak jim jako můžeš udělat kompromis mezi výkonem a čerstvostí těch dat. Vždycky to je nějaký kompromis. Hele, ještě jsem se chtěl zeptat, který vlastně věci jste dostali od toho Next.js zadarmo vyřešený a co jste si stejně jakoby museli oprogramovat? Jako nějaký technologické překážky, na které jste narazili? Já začnu tím, čím jako se vlastně Next.js chlubí celkem jako první věcí, je, že ti dá automatický routing, že prostě vytvoříš soubor pages/index.js a máš
root doménu, pak vytvoříš lomeno blog, lomeno post.js a máš prostě tuhle URL strukturu. To nám zrovna tady na ShopTetu velmi vadilo, že má jako silný názor, jak udělat routování na základě nějakého file systému, protože samozřejmě oni na pozadí mají nějakou administraci a i ten majitel e-shopu si tam může kliknout, jak chce, aby vypadala struktura URL. Takže nám, když přijde doména lomeno XYZ, my vlastně vůbec nevíme, co to je, jestli to je produkt nebo kategorie nebo novinka, a vlastně tam nám ten Next.js routování skoro jako se pletlo do cesty, ale abych teda vyjmenoval spíš ty věci, co na tom velmi oceňujem, tak je, hlavně to je to, že to běží na serveru a že to má vyřešený ten server side render. To je jako fantastický, že vlastně máme něco jako PHP, ale píše se to v Reactu, to je jako bezvadný. A pak, že to samo vlastně řeší čankování toho JavaScriptu, aby to nebylo jako, že ten Gmail historicky prostě opravdu měl třeba 2-3 MB velký bundle, to se muselo naloadovat do browseru, naparsovat, spustit, tady on to prostě naseká, jenom to minimum, co je potřeba, řeší třeba kritický, co člověk vidí. Snaží se to optimalizovat a my s tím vlastně nemáme žádnou práci, my akorát píšeme malý komponenty a ten framework, jak se zlepšuje, tak se to i zlepšuje jako za nás. Takže... A viděli jste, jako je to pozorovatelné zlepšení? Nemyslím si, že vyloženě progrese mezi různýma verzema toho Nextu, ale od začátku, jak jako se začali do dneška, je tam jako viditelný zlepšení pro vás? Myslím si, že ne na téhle vrstvě, ale obecně je hrozně fajn, že my tyhle ty věci vůbec neřešíme. Třeba nějaké nastavení webpacku, což je typicky jasně, složitý a na to jsi mohl vystudovat celou vešku, jenom bys měl nakonfigurovat webpack. Ale my s ním třeba poslední 2 roky skoro nejsme ve styku, jo, tam... To řeší za nás, tu konfiguraci tohle a to čankování, ty složitý věci řeší za nás, já často ani nevím, jak to řeší, ale dokud to je good enough, dokud to funguje, vypnu v browseru JavaScript, ono mi to funguje, můžu klikat, ono mi to funguje, přestanou fungovat až ty interaktivní věci, jako dynamická práce s košíkem, že kliknu a změní se mi číslo v ikonce nahoře, to jako nefunguje bez JavaScriptu, ale řada toho funguje úplně nádherně. Mm-hmm. Hele, a teda ty URL máte řešený jakým způsobem? Když přijde prostě request na tu aplikaci, tak vy vezmete to, co je za lomítkem a zeptáte se toho GraphQL API, co to je? Co to je? Tohle je fallback, když ideální scénář je, že ono to jde přes load balancer ShopTetu. A ten load balancer doplní HTTP hlavičku, která nám říká, co to je za typ aspoň té stránky, jo, že to je XYZ, ale že to je produkt. To nám tam doplní a my ideálně ten taky se musí zeptat toho backendu, jo, ale jo, je to okay, tam jako velmi efektivně. A tohle je velice dobře kešovatelná věc, ty URL se nemění tak přesně často. Tak, mohla by to být i statická konfigurace toho Nginxu, řekněme, zase by to mělo svý problémy, jak no, to jasný. Invalidovat, tuhle konfiguraci. Ale v zásadě ten Nginx, pokud nám to tam rychle dodá, tak my si to jenom přečteme tu hlavičku a jsme doma, jako pak tam. Ale když nám to náhodou nepřijde, tak můžeme udělat tenhle ten API call, zjistit si, co vlastně máme renderovat a pak tam máme docela ošklivý custom mechanismus, který ale funguje. Tady vyloženě bojujeme s tím Next.js frameworkem, my bychom si přáli, aby měli zobecněný ten routing, aby jsme tam mohli my dodat vlastní routovací logiku. Teď je to trošku vohnutý přes koleno, přes jakýsi catch-all. Oni umějí stanovit jednu tu komponentu, jakože do ní spadne jo. Všechno, co není explicitně definovaný, takže my to řešíme přes ten catch-all. Vlastně všechno catch-all. My řešíme i takový jako speciality, to nevím, jestli tam by to pro vás byla komplikace nebo ne, ale že třeba máš pro různý typy produktů jako jiný landing stránky, který jako vypadají vizuálně úplně jinak. Takže my jakoby máme třeba jakoby detail produktu nebo detail kategorie a můžeme říct, že prostě kategorie, která má třeba tenhle štítek nebo na třetí úrovni nebo prostě různýma podmínkama definovat, že to vlastně nakonec bude obsluhovat jiná stránka s jinou strukturou vizuálně prostě úplně odlišná. Něco takového je tam třeba přes tenhle router určitě, řešitel. Úplně, je to řešitel, úplně v pohodě. Úplně stejně. No a potom nějaké další věci, jako třeba lokalizace, a měnové záležitosti, to už se řešíte sami, nebo Next vám v tomhle nějak... Já si pamatuju svýho času, teď už to tolik nerezonuje, ale jednoho času to bylo všude ještě framework, že jo, kde se vlastně Štejda snažil agregovat knihovny z vlastně JavaScriptí, která každá jako řešila jeden ten problém do nějakého jako celku, který ti pořešil vlastně všechno, co bys jako programátor potřeboval. Tak tím začal Krab, že jo, ten dělal vlastně část toho. Jako to Next.js si můžu představit nějak
jako to ještě JS, to znamená, že ti řekne, když lokalizace, tak se řeší takhle. Ne. Naopak Next je docela low level, on třeba oproti Gatsbymu, Gatsby má velmi silný názor na to, jak tahat data. Má tam nějakou tu GraphQL vrstvu, kterou ti v podstatě vnutí, máš koncept data sourceů, že se prostě tahá to data do té společné GraphQL vrstvy a z toho to nějak konzumuješ. Next například vůbec nemá názor na to, jak bys měl fetchovat data. My můžeme používat Apollo klienta, ale kdybychom chtěli použít nějakou jinou knihovnu nebo čistý fetch, úplně klidně můžeme, na tohle Next nemá názor. Next má názor na to, že to má být nějak jakoby chunkovaný, že to má být na serverově renderovatelný, ale v řadě věcí ti nechává tu svobodu, což je hrozně fajn, protože třeba už ten routing na to mají názor a to se nám plete, takže do cesty. Takže čím méně názorů na ty věci mají, tím jsme radši a oni vlastně nemají skoro na nic názor, takže to je fajn. A co se týče jako React, jo, tam to je dobře udělaný tyhle. Takže třeba takové věci jako lokalizace, na to jste si museli vybrat zase nějakou knihovnu, která vám pořeší lokalizaci aplikace. Přesně tak. Vůbec to stahování dát, lokalizace, práce s měnama, částkama obecně, přesně tak. A tak dokázal bys nám třeba teď jako říct zhruba, na co jste si vy tady udělali názor, co používáte pro ty jednotlivé jako části, jestli jste si vybrali něco z nabídky open source. Jo, konkrétně pro to tahání dat používáme Apollo klient, teda když už máme Apollo server, je to pěkný, umí to cacheovat, dokonce to skoro může nahradit lokálním state management, to je příklad, přidám něco do košíku a chci, aby se mi to okamžitě projevilo vpravo nahoře v nějaký ikoně to číslo. To by teoreticky ten Apollo klient uměl. Historicky se na to používá třeba Redux nebo něco takového v tom reaktovém světě. My máme rádi Mobix, ten je daleko jednodušší za nás, takže máme tam Mobix, máme tam natahání dat ten Apollo klient. Na lokalizaci používáme nějaký balíček, co jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale jeho krása je, že používá PO soubory, nějaký takový ty celkem standardní, ale má to jakýsi webpack transformaci, takže vlastně z pohledu toho JavaScriptu to je ve výsledku JavaScriptový objekt, ale funguje ti PO editory, jo, různý lokalizační systémy, takže zase tam je nějaká mašinerie vyvinutá tím Reactem. Dokázal bych to najít, ale teď mě to nenaskakuje. No, jako pěkná věc. TypeScript tam používáme, my vlastně už od roku, já nevím, 2014-15 nepíšeme ničem jiným než tom, to máme velmi rádi, dneska už to jako naštěstí je celkem mainstreamová věc, už to nemusíme vysvětlovat, proč TypeScript, ale ten tam je součástí toho stacku. S tím Next funguje nádherně. Co ještě je taková oblast? Už mě z hlavy mě nenapadá. Ale a co se týče hostingu statických věcí, jako jsou technické listy k produktům, obrázky a takovéhle ty věci, to přes nějakou CDNku, nebo to poskytuje tady? Další ShopTet má vlastní virtuální server, nebo takhle má v servery v Čechách, v Praze, u VS Hostingu, myslím, jo. Kde jich má v podstatě jako kvanta a tam nad tím mají vlastně vybudovanou infrastrukturu, kterou používají pro, jako pro ty klasický Apačový. To znamená, v podstatě to je někde nějaký file server, který zpřístupňují přes FTP. Tohle je velký téma pro ně, ale je to spíš pro ten backendový tým, řekněme, nebo ty, co operations, ty, co řeší tu CDNku, to jde celkem mimo nás. My dostaneme přes GraphQL URL toho obrázku a to je nějaký cdn.tečka, něco ShopTet. No, to má jen. Ještě by mě zajímala jedna věc, a to je, jak řešíte stav těch klientských dat, to znamená typicky ten košík, přihlášení uživatele a podobné věci. Jak tohle děláte? Jsou to Mobix Story většinou. A jak to děláte v tom klastru těch dokrů? Jo, takhle, třeba ten uživatel. No, tak tam používáme JWT, to znamená, že to nepotřebuje nutně jakoby serverovou storage. Že, no. Jako za nás to je opravdu nestavový, jo, což je skvělý. My tam košík, ten žije v browseru. Ten jakoby není momentálně. Jo, takže v browseru. To znamená, když si naházím něco do košíku, zavřu browser, dojedu domů, otevřu ho, tak košík nemám. Máš, protože je to permanentně v browseru. Ale... Jo, je to tam nějaká cookie a ne, teď, abych nekecal, je tam nějaká takže... cookie, ten košík, když jsi přihlášený, tak je uložený. Tam záleží, jestli jsi nebo nejsi přihlášený, abych nekecal, ale myslím si, že když se přihlásíš, tak ten košík se uloží persistentně až někam do databáze ShopTetu. Takže zase pořád, my jsme prostě zatím nestavoví a chceme být. Dokonce ten GraphQL server, ono se to jako říká server, ale to je v podstatě jenom překlápěč jednoho JSONu do druhého, jo, je to prostě zase funkce v podstatě, která na vstupu má ten požadavek klienta, udělá nějaký backendový call, přetransformuje, je to nestavový, nic to neukládá samo o sobě. Mm-hmm.
No to zní skoro ideálně jako skvěle škálovatelná no, věc. Přesně tak. Shop-Ted, a performance... Shop-Ted to trošku potřebuje být škálovatelný. No, ono, takhle, ono, jakože jo, do děti, když máš třeba 100 browserů, tak ty ve výsledku jdou na jednu IP adresu tady někde v Praze, takže ten load balancer je svým způsobem úzký hrdlo, ale dobře, to je vysoce naškálovaný, to jako funguje. Pak můžeš zatím mít ten Kubernetes, kde máš klidně 10 kontejnerů vedle, který ti obsluhují ten trafik, ale pak se ti to zase sejde, že prostě to backendový API je, řekněme, zase jenom jedna IP adresa, takže ano, ten frontend můžeš krásně škálovat horizontálně, ale ve výsledku to jádro je zatím celkem monolitický a to potřebuje být pořád hodně výkonný. Ještě potom k tomu Kubernetes, co používáte jako na řízení v tom Kubernetes, to znamená, když to přijde na ten load balancer, tak on vlastně tam je někde, jako, který ty dokry se o to starají. Jo, tam je nějaký ingress controller, který vlastně má nadefinovaný, že když je to požadavek na shop A, tak to dostane tahle servisa, že jo, sada kontejnerů nějakých, takže. Je to bude docela zdravý, no, až tam budou pro desítky tisíc klientů. Já nevím, jestli má ambici Shop-Ted Premium mít jako desítky tisíc klientů. Zatím je spíš lepší přemýšlet. Lepší je přemýšlet prostě pro, jo, ty myslíš ty stávající e-shopy, no, které tam teď jsou. Když to má být jako řešení třeba jednou i nejenom pro premium, jo, protože tam premium nevadí, že vyhradíš dokry pro toho klienta, protože tam ta platba je na to. Ano. Ale u těch klasických klientů, když by to mělo, jak tohle to budete řešit? To je výborná otázka. Já si myslím, že to povede k určitý monolitizaci toho Next.js. Jo. Zatím máme vlastně něco malého, ale pak budeš potřebovat, aby ti ta jedna Next.js apka obsluhovala třeba 100 e-shopů, abys prostě rozumně vytěžil CPUčko, RAMku, tak jak to je dneska v tom PHP monolitu. Ono to, no, oni by to jako neuhostovali, kdyby to mělo být každý Docker. Bude 12 těch služeb podle těch jak se to říká, podle těch šablon, co znamená pro každou šablonu, budete mít prostě vždycky tu servisu Dockerovou. Jo. Oni to mají v zásadě nějak asi naklastrovaný, já do toho úplně nevidím, ale dávalo by smysl, že když je nějaká chyba, že nespadne celý Shop-Ted, ale spadne jenom nějaká množina těch zákazníků, ale nevím, to jako nejsem odborník na tohle vůbec. Mohl bych ještě jenom dotaz k tomu GraphQL, jak vlastně jak tu datovou vrstvu skládáte, jakoby jestli to máte komponentově, že vlastně co komponenta, třeba ten košík má nějaký query, nebo ty produkty, seznam produktů má nějaký query a pak jakoby v get initial props zavoláte z Apollo klienta get data from tree, nebo jestli skládáte tu datovou vrstvu někde celou. Mně by se do budoucna hrozně líbilo takový ten přístup, co dělal Relay, nevím, já úplně teda Relay neznám, ale ta pointa byla, že si malá komponenta řekne o svý malý datový požadavky, pak to něco proskenuje, poskládá to všechny ty malý požadavky do nějakého velkého požadavku, pošle se jeden HTTP request, dostane to jednu HTTP response a naplní se to celý, že jo, to je krásně efektivní z pohledu tohohle. My zatím to děláme tak, že na určitý úrovni té hierarchie komponent se typicky dost vysoko, se rozhodneme, že jsem na nějakým produkt lomeno jedna, tak chci fetchnout data o tom produktu a rozhoduju se dost vysoko v tom stromu. Takže udělám GraphQL dotaz, dostanu zpátky data o tom celém produktu, typicky to uložím do toho Mobix Storeu a na to zareagují ty různé komponenty, které jsou někde o hodně hlouběji. Takže když si přidám jakoby třeba odkaz do patičky na nějaký top produkt, který vlastně se musí teda fetchnout jeho URL, jeho název, tak potom to musíš přidat jakoby tam někde nahoře. No, tohle bys asi udělal na tom daném místě, když to nepotřebuješ nikde jinde, ale když máš jakoby tušení, že třeba produkt se bude hodit pro tu stránku, na kterou koukáš, tak to fečneš někde docela vysoko. Není to úplně ideální, je to pořád takový lidský rozhodování. Ideální je ta budoucnost, kdy skutečně nějaký kompilátor nebo něco skenuje ty komponenty, skládá efektivní dotazy a dělá to ve stylu Relay. A nejenom Relay, jsou i další jako experimentální projekty, které to staticky parsují a snaží se staticky vytvořit nějaký efektivní dotazy. My používáme Relay a já už zase myslel, že to je takový základ tohle z toho. Ale on ten Relay on to udělá tak, že on vlastně vezme ty jednotlivé komponenty. A samozřejmě ty komponenty jako do té hloubky složí, ale když jsou potom jako v úzovkách root, tak je prostě nahází za sebe jako klidně 8, aby tam nebylo jako 8 requestů, a dá je za sebe, ale v podstatě jsou jenom jako skoro jako sloučený za sebou. Není to nějak jako inteligentní slučování, takže potom ty data jdou vlastně jako, když jsou velký, tak jdou prostě třeba třikrát, protože tam jsou tři komponenty, které potřebují to samý. Ale ten round robin tam jenom jednou a ten GraphQL server, který to vyhodnocuje, tak je tak jenom jednou a vlastně když tam potom je udělaný, že v rámci toho serveru se ty data jako cacheujou, to znamená používáme třeba data loader,
tak řeknu, že chci produkt jedna a tři komponenty ho chtějí, tak on vlastně z databáze načte fyzicky jenom jednou, ale potom z toho klienta to posílá třikrát třeba klidně. No. Ale teď to myslím, že má i Apollo řeší, jakoby get data from tree, jo. Ten taky vlastně si přečte celý strom těch komponent. On je samozřejmě problém, když ty komponenty jsou takhle, když jsou ty komponenty dynamický, tak je to jako byl problém. My s tím třeba máme taky problém, že používáme pluginy jako nějaký a ten plugin, vlastně člověk v době toho renderování neví, co tam je za pluginy a tak si nemůže říct, aby mu načetli data. Takže buď se to dělá tak, že se nejdřív načte vlastně seznam těch pluginů a pak vlastně jako je nám vyrenderovat a oni si řeknou, co potřebujou. Ale dost často děláme to, že u těch pluginů si taky musíme donačíst všechno, co by teoreticky mohli potřebovat. Jo. Ale to bylo jako omezené množství těch fieldů, které potřebujou. Samozřejmě se občas načítá něco zbytečně, ale jako u celého e-shopu, když to je dynamický, tak tam samozřejmě už toho je hodně. No. Na druhou stranu ten e-shop je většina stránek na jedno brdo, takže tam to asi není úplně takový problém. Tam jsou jako UX do toho mluví, řekněme, že je technicky moc pěkný, že ti to se skládá jeden HTTP dotaz, ale co když žádáš se voduje políčka field A, field B, field A je levnej, za 200 milisekund se ti rezolvne a field B je drahý, za 3 sekundy se ti rezolvne. Když to máš jedním HTTP dotazem, tak prostě čekáš na toho nejpomalejšího, jo? Takže občas i chceš z toho klienta poslat víc, jo, je to jakoby obecně ručně. Celkem složitý problém a na tom třeba ten React tým ve Facebooku pořád pracuje, aby vlastně tyhle ty fundamentální UX otázky pořešili dobře a soustředí se pouze na to, což se mi na tom hrozně líbí, jo? Že se nesnaží vyřešit všechno, jako Angular například, ale snaží se vyřešit ty fundamenty toho uživatelského rozhraní a my v podstatě akorát čekáme a těšíme se na to, co vydají za půl roku nebo za rok, protože to řeší nějaký reálný use case, který oni vidějí. Já teda pozoruju, že Facebook je rok od roku pomalejší, tak nevím, jestli se Roši vydali správnou cestou. Teda. Ale ještě k tomu GraphQL, ono existuje rozšíření GraphQL, kde vlastně ty řekneš, že ono jako načteš a když už máš pocit, že těch dat je hodně, tak je tomu klientovi pošleš a řekneš mu jako zbytek pošlu později, tam se typicky posílá nějaký jako push notifikace. Nebo ve streamu. Jakoby. No, stream, a tam těch, já myslím, tam je defer, stream, subscribe, těch variant v tom GraphQL je hodně, ale nevím vlastně, co z toho se dostalo jako v vozovkách do standardu. Tak ono otázka, jako jestli v době HTTP 2 jakoby má smysl ty dotazy jakoby batchovat, jestli není výhodnější, když máš 10 komponent, tak jestli aby neodešly 10 malých requestů než jeden ohromný request. To, když jsou občas nějaký anti-GraphQL vlastně články, tak tohle je velmi častý argument, že REST ti úplně stačí a prostě za času HTTP 2 to vůbec není tak důležitý. A dá se s tím do značné míry souhlasit. Za mě má to GraphQL další výhody, třeba vestavenou introspekci a že ti nikdy nepošle JSON, který neodpovídá schématu, to, co si musíš typicky u REST APIček řešit nějak jinak. Furt to má své výhody a je tam nádherný tooling okolo, jak prostě VS Code ti on rozumí, co jsi dostal za result a po té tečce ti prostě napovídá přesně ty objekty, které ti tam přišly. To je jako úžasný. Jo. Restě hrozně... a granularitu ti dává, že si řekneš prostě, že chceš jenom tyhle fieldy, když to REST ti dává vždycky, no pokud si to neoprogramuješ, tak ti dává... Pořád jako za mě GraphQL je dobrý, ale je dost možný, že čistě z toho performance pohledu a počtu HTTP požadavků je ten problém menší a menší, pokud máš dobrý server a moderního browser. Mně u toho GraphQL přijde právě dobrý to, že to celý problém nařezalo prostě na několik vrstev, který se snadno dají vyměňovat, prostě GraphQL client, GraphQL server, frontend, prostě jako ty komponenty a to mi na tom přijde jako super, ten tooling okolo toho, no. Ale my jsme se ještě tady bavili o tom, že jakoby jsou tam určitý performance jako problémy na rozhraní jako GraphQL a těch restových APIček, protože kolikrát jeden dotaz do GraphQL ti reálně se rozloží do x jako restových požadavků a ten N plus 1 problém tam jakoby nastává. Jak se tyhle ty návrhy těchto z těch dvou APIček jako vzájemně ovlivňují? Ty to máš jako z první ruky, vidíš, jak evoluje vlastně to REST API ShopTetu a vy si děláte to GraphQL. Jako správně by to REST API mělo být jakoby resursově orientovaný a nezávislý, ale pak to nikdy nevyřešíš asi. Jo, to je přesně ten důvod. Například to restový API, backendový API, ty se tam zeptáš na produkt a ono ti to vrátí tisíciřádkový JSON, kde máš prostě veškerý detaily o tom produktu, včetně jeho variant, já nevím co, jo. Řekněme, že to je resource prostě toho produktu. Oni by mohli na té úrovni těch backendových REST API dát nějaký otazník a fields rovná se něco. A v tuhle chvíli vlastně začínáš tak trochu reimplementovat to,
z toho GraphQL dělá. Jo? Vytvoříš tam nějaký mini query language, který vrazíš do toho query stringu, aby ti to vrátilo efektivnější JSON. Ale my vlastně jsme se rozhodli, že tohle dělat nebudeme, že na to použijeme GraphQL, který už tohle má z principu v sobě vestavený. A vlastně tím, že obecně ten 1 plus n problém, já tomu rád říkám 1 plus n než n plus 1, protože když máš milion korun a milion tou první, tak to není takový rozdíl, ale když máš jednu korunu a milion a jednu korunu, tak to je ohromný rozdíl. Jo. Takže ten 1 plus n problém je, že třeba my se dotážeme, člověk napíše něco do search políčka a ono mu to vrátí 10 IDček těch produktů. To je ten jeden dotaz. Jo. Ale pak potřebuješ udělat 10 dalších dotazů, kdy se doptáváš na to, jaký je název toho produktu a jeho obrázek nebo a kolik toho je skladem. Jo. Takže tam máš najednou, potřebuješ 11 requestů a obecně je důležitá poznámka, že chceš mít tenhle ten 1 plus n problém na serveru, jo, mezi dvouma serverama, než mezi browserem a tím. Takže už je ohromná výhoda, že ten problém přesuneš tady do datového centra v Praze, než abys to řešil mezi browserem někde v metru a prostě datovým centrem. Jo. Takže už to je ohromná výhoda. A potom tam musíš nejspíš zapojit techniky typu toho data loaderu, kdy prostě... Jako na tohle. Kdy data loader, typicky restový API, není na tenhle ten data loader pattern připravený, to znamená, restový API často ti nedokáže vrátit víc IDček. Je to user lomeno 1, user lomeno 2, ale neumí to 1 plus 2 plus 3 plus 4. To by to restový API muselo počítat s tím, že si řekneš o x těch jako IDček. Jo? Takže když máš rovnou přístup do databáze z toho GraphQL serveru, tak ten data loader to řeší. Obecně to je pattern, který to řeší, ale ne vždycky ty restový APIčka jsou připravený. A dneska třeba ShopTetí rest APIčka na to nejsou připravený. Takže tam máme určitý performance problém. Nicméně do budoucna, pokud nějaký use case je super častý a dá se tam optimalizovat, tak ho budeme optimalizovat. A ten data loader, můžete to... Jo, ten data loader funguje tím způsobem, že ty vlastně řekneš, dej mi záznam číslo 1. Pak na jiný kusu kódu dáš, dej mi záznam číslo 2 a dej mi záznam číslo 3. A on vlastně se zavolá ta funkce a on neřekne, vy načítí mi z databáze. On zavolá vlastně volání, až bude volno, tak mi řekni, jo? Takže takhle se proběhne celý ten kód a on vlastně až doběhne a čeká se jako v tom event loopu, tak se vyvolá ten kus kódu a on řekne, takže mi řekl, že mám načíst jedničku, dvojku a trojku. Takže udělá vlastně dotaz, řekne celý vidička from tabulka, where id in 1, 2, 3. Tím pádem vlastně ten 1 plus n problém kompletně vyřešil, protože ti místo jako 1 plus n udělá vlastně 1 plus 1, protože ti udělá dávku po 200 záznamek nebo něco takového. A tím vlastně ten problém úplně odstranil. Takže takový ty věci, co jsme měli typicky u Hibernateu, že jsme měli prostě tady si šahnul a ono to teďkon stámhle rozbilo, třeba si optimalizoval stránku, ve výsledku si to celý zhoršil, protože si rozbil nějaký joinování, kdy on se tam snažil ten n plus 1 problém vyřešit, ale tady prostě v tom data loaderu tohle vůbec není. Prostě tam to vždycky udělá po těch dávkách a načetí prostě 1000 záznamů a je to tak triviální, jednou to uděláš a už nikdy s tím není problém. Jako já musím říct, že dneska už bych Hibernateu nikdy nechtěl zpátky. Je ten data loader, to je prostě tak snadný problém, jo, tak složitý problém vyřešený tak jednoduše, že jsem si říkal, kurde, proč to nikoho nedapadlo už dřív. Jako. A to je obecný princip, který jako nesouvisí s databází, může se klidně implementovat nad REST API rozhraním. Pokud to on ti udělá, že máš multi-request, aniž by si ty v tom kódu s tím nějak pracoval. Protože ty v podstatě řekneš, dej mi záznam 1, 2, 3, 4, takže ty uděláš cyklus typicky. Najdi všechny záznamy a pak řekneš prostě, nebo jako vyhledej záznamy a dostaneš IDčka. A pak řekneš, dej mi záznam číslo 1, dej mi záznam číslo 2, dej mi záznam číslo 3. A ono se to dá i dělat v Javě, ale v tom Node je to fakt jednoduchý právě díky tomu, a teď si nespomenu, jak se jmenuje ta funkce, kdy vlastně v tom event loopu ty vykonáváš věci, na který máš data, a pak můžeš říct, a zavolej mi, až nebudeš mít event loopu nic. Takže on vlastně běží, proběhne ten kód, zavolá, dej mi záznam číslo 1, tam se vrátí promise. Dej mi záznam číslo 2, 3, 4, 5, 6, proběhneš celou tu stránku a pak se vlastně vrátíš. A on v tu chvíli řekne, hele, já nemám co dělat, a tak zavolá ten data loader. A v tom data loaderu máš prostě jako batchový načtení, že to fakt strašně jednoduchý, hrozně málo kódu. Ten batching je tam to klíčové slovo. Prostě ten batching. Místo n dotazů to dělá jeden, pokud to ten SQL to umí například, ale ne každý restový API to umí, ale dá se upravit tak, aby umělo tyhle ty batch requests. My jsme třeba ve Flexibi tohle dělali tak, že tam byl v podstatě dotazovací jazyk, kde můžeš opravdu napsat jako závorka
třeba ID in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Protože typicky já potřebuji říct, načti mi faktury, nebo objednávku, která je ve stavu ABC a současně je starší než třeba 3 dny nebo něco takového. Takže tam vlastně jsme udělali dotazovací jazyk v tom SQL, v tom restu, který se potom vlastně přeložil jedna ku jedný do SQL, což je docela jako jednoduchý pomocí nějakých generátorů parserů, a ten SQL to potom dokáže vyhodnotit velmi efektivně. A já mám vlastně potom ty možnosti v tom apičku tohle z toho udělat. My v tomhle jsme stanovili tři úrovně API volání, vlastně jako filtrace. Ne? První je, že umožňuji omezit podle jednoho záznamu, řeknu třeba status rovná se open. Pak je jako druhá varianta, kdy můžu říct třeba AND nebo OR, no status rovná se open, čárka, nebo ampersand, status rovná se, já nevím, accepted. Jo? A pak je vlastně ta nejvyšší úroveň, kdy můžu dávat AND, OR, rovnítka, nerovnítka, menší, větší. A fakt jako, když to řeknu jako blbě, u většiny těch projektů se to dá naimplementovat za několik dní a můžu mít prostě fakt dotazovací jazyk, který to API posune úplně někam jako o tisíc úrovní dál, jo. A to je třeba něco, co jsme ve Flexibi udělali a podle mě ty REST API bez toho nemají úplně moc smysl jako dělat, no. No, to je vlastně to s tím souvisí, s tím ShopTapem, ten taky docela jako úzce, protože ty implementátoři budou potřebovat dotazy, na který se zatím nepomyslelo, že budou řešit jako tu doménu širším způsobem, než je řešená teď. Mm-hmm. A budou potřebovat jako skládat jako booleovský dotazy or end nějak zanořený prostě na různý property. Tak se to stejně nevyhne. A narazej, asi na tohle narazej teď skraje. Dokovej tam nějaké takové dotazy. Ta snaha je jim dodat takový resolvery, které jsou jako optimalizovaný, ale pokud oni si musí napsat nějaký svůj, tak můžou v něm udělat chyby, můžou to udělat velmi neefektivně. Mm-hmm. Pak tam asi bude nějaký code review nebo něco takového, aby jsme na to koukli. No, tam je samozřejmě problém, když potom umožňuji vyhledávat podle čehokoliv a ty data mám velký, tak samozřejmě narazím na problém jako ty o databázi, že jo? Prostě když si dám řadit podle něčeho nebo filtrovat podle něčeho, co není index. Ale to se dá furt jako omezit na to, že udělám těch 20 fieldů, kde ten index je, protože to spotřebuji skoro nad vším. Případně ve Flexibi tohle to bylo řešené tím způsobem, že vlastně každý klient měl vlastní úplně databázi, jo? Nevím, jak je to u toho ShopTetu, takže tam vlastně, když on to jako zazdil, tak si zazdil tu svoji databázi. No? Netušíš, jestli to tam je pár... Myslím, že jsou nějak oddělený, ale netuším, jak jako moc. No vzhledem k tomu, že ty IDčka jsou vždycky od jedničky, tak já bych skoro řekl, že každý klient má vlastní databázi. Ale no, to skoro určitě má, ale jak je to jako fyzicky deploynutý, jestli to je stejný stroj ve výsledku. Tak, bude tam jako, pár jakože rozhodně, no. Ale na full textový vyhledávání je tam klasika Elastic. Asi nějaký Elastic. To tam mají, to tam jako nasazovali Elastic, no. Já si myslím, že by to tam šlo udělat a že prostě když ten klient si blbě udělá ty neefektivní dotazy, nebude index, tak buď se tam dá tomu klientovi přidat. To jako dobrá pointa o tom GraphQL, že ono to dělá snadný pro toho klienta, ale ne nutně pro toho serverového implementátora. Naopak, třeba když má GitHub teďka nově, relativně nově to GraphQL API, tak tam se dá poslat neuvěřitelný zvěrstva a já jsem to jako historicky dělal, když jsem chtěl nějaký report vygenerovat z GitHubu, tak jsem mi poslal tak strašně složitý GraphQL dotaz. Si nedokážu představit, co to pro ně muselo být práce na tom backendu, a proto typicky tyhle ty produkční apička ti dávají nějaký budgety, že ty prostě můžeš, že ten field je nějak drahý a ty si prostě ubíráš z toho budgetu a ve chvíli, kdy pošleš složitější dotaz, než máš budget, tak to prostě failne. Anebo ti to stojí víc peněz. Jo, ale tohle jsou relativně složitý téma, ale potýká se s tím každý, kdo implementuje GraphQL, protože tam se dá zeptat na cokoliv. Ty můžeš třeba udělat product.variance.parent, můžeš se i zacyklit, takže potřebuješ to nějak omezit, jo, jsou tam nový problémy, které to GraphQL přináší, ale v zásadě to stojí za to, protože z pohledu toho, kdo dělá ten frontend, je to úžasný. Si řekneš po nějaký data, dostaneš, že jsem zpátky a neřešíš. Já mám ještě takovou jednu otázku, a to je spíš taková jako diskuze, a to je, když dělám webový API pro veřejnost, REST nebo GraphQL, protože já jsem do teďka názoru, že si myslím, že jako na veřejný API ven by měl být REST, ale třeba tuhle tu diskuzi jsme měli se Solitou, kdy udělají Money S4, Money S5 a jejich nový API k jejich tomu informačnímu systému je postavený na GraphQL a já jsem jim to jako rozmlouval, že si myslím, že je lepší ten REST, ale samozřejmě jako GraphQL má určitý výhody, co si o tom myslíte? Chcete někdo jiný? Takovýhle hot téma. Nemáš na to názor? Já jako uživatel, když něco se snažím konzumovat, tak
Moje obecná zkušenost je, že ten REST mívá lepší dokumentaci a já se v tom líp zorientuju. A kdybych měl napsat nějaký skript, který mi něco třeba z GitHubu natáhá, tak radši čtu RESTovou dokumentaci než GraphQL dokumentaci. GraphQL často není, má to automaticky vygenerovaný hrozně velký schéma, je tam milion typů, jo, prostě nějak se to tam zkonstruovat dá, ale jak mi většinou není jasný. A často ty firmy netráví čas psaním tý jako lidský psaný dokumentace po těch use casech. Naopak třeba GitHubí trojkový RESTový API je nádherně zdokumentovaný. Vím, že potřebuji nějaký issues, mám tam prostě co se jak tahá, ale GraphQL to je jenom, že máš nějaký query a v tom je milion fieldů, jeden z toho možná se jmenuje issues, ale možná ne. Jo, a je to pro mě složitější to zkonstruovat. Ale když už to zkonstruju, tak je nádherný, že přímo na tom github.com mám ten playground, tam já to spustím, ono mi to vrátí JSON, já si to někam pastnu k sobě a jsem jako spokojený. Takže nejsem si jistý, co si o tom myslet. Třeba Shopify vsadilo na GraphQL, to myslím, že ani nemá jakoby REST, ale já jsem v tomhle osobně rozpolcený a vidím jakoby výhody obou. A potom je taky otázka, jak kvalitní, že tam se musí předpokládat, že ty konzumenti budou různý. Různý jazyky, různé platformy, i různý věk těch jazyků. Jako to klidně může konzumovat někdo z Visual Basicu, který už 10 let prakticky neexistuje. A ten REST je pořád jako jenom HTTP, který je tady. No ale pozor, to GraphQL taky. Ty mu pošleš query, která klidně může být get query, ono se to moc neví, často to je HTTP post, ale to prostě může být API lomeno GraphQL, otazník, query rovná se, a ty tam napíšeš tu special syntax, jo, jejich, ale dostane zpátky JSON, je to HTTP API. Akorát má jeden endpoint na všechno, nemá to 20 endpointů, ale má to jeden endpoint. Takže s trochu úsilím, když se to dokážeš i ručně prostě. I bez úsilí, jo. Prostě curl takže na GraphQL úplně v pohodě funguje. Je to jakoby HTTP API. Akorát nedodržuje ty RESTful principy, že máš endpoint per nějakou entitu nebo něco, to jako nedodržuje. Má jiný názor na to, jak konstruuje ten JSON. Ale je to ve výsledku JSON. Že GraphQL je RESTful, jenom to není klasický REST. Jo? Když se zakneš na definici REST jako takovýho, tak to GraphQL splňuje. Jenom to nemá v URL, ale i jako v body, jo? Nebo v případě toho, když je to tím postem, tak je to v body. Ale jakmile se koukneš na to body, opustíš to, že to je jako v URL, tak to vlastně najednou REST je. No já vím, že jedna z těch jako argumentů proti tomu byla jako cacheovatelnost, že jo? Ty APIčka nemůžeš cacheovat skoro vůbec, jako. Protože typicky ani vy na věci, jako ten sklad tam prostě vždycky někde je schovaný, jako stav skladu, jo? Takový GraphQL dneska už můžeš cacheovat. No, že nikdo nekešuje, protože ty data jsou prostě specifický pro uživatele. No, jo, ale ty můžeš nadefinovat vlastně jakoby třeba type GraphQL, jo? Tam můžeš nadefinovat jakoby v nějaký dekorátory, který má si vlastně jako, nakešuješ i ty klíče jednotlivý. Kešuješ na aplikační úrovni, ne na tý HTTP úrovni, o to se jako přišel. Ale když se uděláš to cvičení s tím, máš restový API lomeno produkt lomeno 1 a to ti vrátí v základu všechny fieldy. A teď bys to chtěl zefektivnit a dáš tam nějaký otazník, fields rovná se vyjmenuješ je, tam, a najednou si přišel o HTTP cacheování. Je to jako přímá úměra mezi tím, jak máš mocný jazyk a obrácená úměra. Když vezmeš to, že tam jsou součástí ty parametry, tak samozřejmě cacheování je, ale pak máš jinou sadu a už ti to samozřejmě může to být podmnožinou a nefunguje to. No. Není problém HTTP zakešovat GraphQL dotazy, ale tím, že skoro každý je jiný, tak to prostě ztrácí pointu. Jak říkám, jako na té úrovni dneska, buď se kešuje na té aplikační, na té přenosové skoro nikdy, a pak se kešuje na té straně toho, jak od GraphQL resolveru tam dál, tam se prostě kešuje, jakože na některé ty části, že vy máte ten Redis, ale to se kešuje, jo. Ale na téhle tý přenosové úrovni, kde to jako mělo nejvíc smysl, to vlastně dneska nedělá skoro nikdo. Jenom jako statický obsah se vlastně kešuje na téhle úrovni. Ale jakmile je to prostě apka, tak stejně tam vždycky načítáme aktuální stav. Tak jo, tak pomaličku nějaký poslední dotazy. Svůj časový budget si myslím, že jsme jako vyčerpali. Pěknou tečku. No asi jakoby v Next jakoby teďko nedávno udělal jakoby statický generování. A jakoby tak co si o tom myslíš, budete to používat? To je strašně lákavá představa, že ten celý e-shop je v podstatě sada HTML souborů někde na CDNC, jo? Jakože ten backend vůbec není hitnutý, ale ten složitý problém je, že když se něco změní v té administraci, jak jako přebuildit jenom ty správný HTML, jak vůbec vědět, který to jsou. Jo? I nějaký středně velký e-shop, který má třeba 500 produktů a mají v nějakých kategoriích a ty mají své stránky, tak ten jeden produkt se vyskytne na 150 stránkách, které jsou těžko předvídatelné, kde jako jsou, co to vůbec je. Takže bylo by to úplně úžasné se tam dostat a Next třeba teďka docela nově má nějaký jakoby
runtimeový předrendering, ale je to za runtime, není to jakoby před deploymentem, ale vyloženě na tom serveru běží Node.js a vlastně ten browser vždycky dostane HTML, akorát ve chvíli, kdy on ten next odešle to první HTML, tak se dívá, jestli už náhodou nevypršel ten jeho time to live, a když náhodou jo, tak se ptá klidně pomalýho backendu, zbuildí si novou verzi toho HTML, ale než ji má, pokud by ten backendový call trval 10 sekund, tak po těch 10 sekund posílá tu starou verzi. Ale vždycky ten browser dostane statický HTML, nikdy se nečeká na ten server side render. Takže je to hodně zajímavý takový hybridní model, kdy ani nemusí třeba na tom e-shopu předrenderovat všech těch 50 000 HTMLek, ale jenom homepage a top 100 produktů, ty ostatní v zásadě čekají jakoby na ten, až přijde nějaký konkrétní request. Mm. My jsme na to hodně koukali, za mě to má podle mě určitý nevýhody, protože když máš produkt, který ti někdo navštíví dvakrát týdně, tak každá ta návštěva vlastně uvidí půl týdne starou verzi. Vždycky uvidí starou. Jo, takže na homepage to funguje skvěle, tam prostě vždycky vidíš čerstvý data a je to statický HTML, ale pak máš celou řadu takových toho longtailu těch stránek, page/10, kam když ten cellbot přijde, tak vidí týden starý data. A je otázka, jestli si to jako můžeme dovolit, protože prostě to, co se zaindexuje do Google, je obecně pro e-shopy dost jako důležitý, takže... Já myslím, že to není otázka, jestli si to můžete dovolit. Odpověď je nemůžete. Spíš ne, ale rozhodně zajímavý přístup a ten Next o tom přemýšlí, jak tohle udělat, a mně se obecně líbí, jakože se snaží vyřešit i tyhle věci. Já vím, že třeba i dnes a další takovýhle jako weby byly dřív taky takhle generovaný. To znamená statický, že je opravdu jako klep, když se vydala, tak se prostě kleplo, vygenerovalo se prostě 10 000 stránek, ale vlastně, když to řeknu, všechny ty weby to opustily. Jo, i když už to měli a jenom jako inkrementálně zlepšovali, tak to opustili, protože prostě pak ten redeploy trval hrozně dlouho a nemohli tam dělat vlastně ty dynamické změny, které jsou dneska docela rychlé. Takže to všichni opustili a radši to prostě nahnali jako výkonnýma železama, výkonnýma serverama. Ale tam, když se to dogeneruje, tak tomu uživateli, který si nasál tu starší verzi, tak mu jako s delayem přijde aktualizace. Ne. Ale to by se prostě dalo udělat push notifikací. No. Asi by se to dalo nějakým klientským. UXově vlastně není úplně jako dobrý, když koukáš na produkty a po 4 vteřinách se ti vyměnějí ceny, vyměnějí produkty. To je, no, takový je cirkus tam nechceš. Vlastně to, co ten Next přidává sám do sebe, tak už dneska je docílitelný i před PHP, nebo před Javou, nebo před čímkoliv nějakou Nginx microcache. De facto to je Nginx microcache. Že ten Nginx ti vždycky vrátí statický HTML a když náhodou to je vypršelý, tak si nějak pomalu backendově zkonstruuje nový to HTML, nicméně ty klienti toho Nginxu dostávají vždycky statický HTML. A za toho je to i problémy toho, jako že ten Nginx najednou musí ty tohle soubory někam ukládat, najednou asi potřebuje disk pod sebou, což je, nemusí být jako škálovatelný dobře, jo? Takže není to jednoduchý problém k vyřešení, ale někde tam uprostřed prostě bude ta, aby některé věci byly spíš statický a některé čekali na to SSR, a když je to náhodou Googlebot, tak aby se klidně čekalo ty 2 sekundy, to nevadí, ten má trpělivost, jo, ten Googlebot, i když taky tě trošku penalizuje, za pomalost tě penalizuje obecně, jo. No, on má nějaký budget, ne? A to znamená, když seš pomalej, tak on vlastně proindexuje méně stránek, což je ta tvoje penalizace, protože pak ti, pak máš nedoindexovaný dat. Ono to nikde není zdokumentovaný nějak oficiálně, ale podle mě chtějí, aby byli co nejužitečnější těm uživatelům. A oni chtějí, aby když klikneš na první odkaz, aby se ti to načetlo rychle. Oni tě nechtějí poslat na stránku, kde oni vědí, že budeš 10 sekund čekat na načtení. Takže podle mě i nějak lidsky dává smysl, že prostě preferují rychlejší stránky, i kdyby se třeba vešel do toho budžetu, no. Zvlášť na tom mobilu je to takový, no, že já už jsem si odvykl čekat. Tak jo, tak já budu ten zlej a tenhle dílo teda bych navrhoval ukončit, aby jsme nepřesahovali nějak zásadně tu hodinu. Díky Borku za vysvětlení, díky za pomoc s technologiema a zase nikdy. Já díky moc za pozvání. Tak ať se Shoptetu Premium daří. Aha. Všichni. Tak ahoj.